čom drasami, dneska se zjedeme koupit Pet Simulátoru X. Jo, tohle hra se jmenuje Smashing Simulator X. Uvidíme, jak bude dobrá a jestli to je vážně napodobenina. Já se teda za kamerou trošku hral a vidíte, že jsou tady taky samozřejmě pety a vaším kolem je tady takhle krásně ničit. Ale pokud se ti dnešní video bude líbit, tak samozřejmě hoď like, taky ozvědečkem pro další takové videjka. A jo, jdeme na dnešní video. Takže lidičky, už jsme tady a jo, jdeme se začít, jo. Za kameru jsem hrál, protože že jsem byl netrpělivý a pak jsem se rozhodl, že vám to natočím. A jdeme se tady otestovat, protože jak vidíme krásně, tady máme tady nějakou věcičku v ruce a tím musíme takhle nížit. Vidím, je to strašně, že to je o něco více satisfying než normální PC na Android X, protože vidíte, takhle se zvětší ta kamera, pak vám tady krásně naznačí, kolik coinů dosáhnete. Prostě to mega super. Samozřejmě, tak jo, vidíme, máme tady pety, které asi dávají nějaké upgrady. Jo, tady má několik procent, co zvyšuje damage a tak dále. Taky tady jsou vajíčka, které tady samozřejmě taky budeme kupovat. Je taky super, že tady může být automatické otevírání a prostě je tady hodně lepší, teda je to český, protože tady to asi automaticky dává česky. Ale jo, když jste se tady zničili dřevo, je to prostě fakt strašně super. Mně se tahle hra líbí a myslím si, že to má hodně dobrou potenciál. Já teda tady trošku budu ničit tady značky, prostě zničíme tady všechny věci, co jsou tady okolo a potřebujeme teda 100 000 na další místo. Lidičky, konečně máme 100 000 coinů a teď si jdeme koupit novou místnost, což bude tady tahle hřiště zóna. A jo, konečně se tam těším, konečně tady už z toho můžu vypadnout, jdeme dát E, jakože koupit. A jo, máme 1000 coinů a máme tady nový, což je hřiště, takže hustý, krásná mapa. Tady samozřejmě můžeme ničit hřiště, ale to jakože má hodně životu, jakože to dáváme úplně nic. A samozřejmě tady budeme ničit, co, i strom je takhle náročný. OK, tohle bude hodně těžký, já si myslím, že jen má ničem, tady ničíme úplně skoro nic, my nemáme žádný damage prostě. Takže si budeme muset asi teleportnout do kanceláře a tam ničit, aby jsme mohli skoupit tam nějaké vajíčka, protože tam jakože ničit je strašně těžký. Takže jej, to je strašně úplně satisfying, prostě mě to strašně se líbí, prostě ty zvuky, to ničení, ty coiny, které mám na obrazovce, to je prostě mega super. Já teda tady jdu ničit stromečky, jej. Ale jo, tady jsou vajíčka, tady máme za, jo, tady za 150 000 normálně lidí, tohle je brutálně těžký. Počkej, já si otestu trady a zkusíme si s někým třeba dát trade, a protože jakože to jsou brutálně dobrý, jakože brutálně dobrý věci, takže počkej, tady máme, proč tady skoro nic nejde. Unlockcast, aha, tak já mám ještě zamknutý tradování, OK, tak tohle hra je brutálně, jakože hodně toho tady je, takže jdeme tady ničit stromy, jo, prostě teď je, to tady bude hodně, můj brácha to hrál a jakože měl to tak rychlý, že má ani se mu lagoval ta hra prostě, samozřejmě, chápeme se. OK, lidičky, konečně 150 000 HP, hej, já to strašně dlouho tady šetřil a jdeme si koupit jenom vajíčko, já doufám, že to aspoň bude nějak dobrý a doufám, že nám aspoň bude tady 3% šance. Jdeme, 3, 2, 1, teď liška nám padla, což je běžný a jo, jak nečekané, padla nám ta nejhorší. Dáme si tady nějaký achievement, tady nárok, krásně. Doufám, že to aspoň bude dobrý, takže vybavení nejlepší 400%, OK, doufám, že to fakt jakože bude dobrý, ukáž, otestujeme, hej, dáme něco na jednu ránu. A tohle dávám jakože o hodně větší damage než předtím, takže hej, počkej, jdeme se asi podívat, jdeme asi tady k tomu nejlepšímu světu a zkusme tady ničit, ale když vím, že tady bude fakt dlouho, ale otestuju nějak, ale bude to tady fakt na dlouho, jakože tady strašně moc damage musím dávat. My se fakt strašně plebáci, jakože nečeká se, že to je tak těžká hra. Ještě se podívám do kanceláře, jestli u toho prvního vajíčka nemáme obchod s objektem, OK, tady máme i telefon, kde můžeme vylepšit vybavení, chápu, že můžu koupit tady tohle, já můžu koupit o hodně lepší vybavení, mě to teď stále, že jsem to vůbec ještě nepochopil, no prostě ještě jsem ještě nečekal, že tady ještě existují tyhle věci, takže teď budeme ničit tohle tímhle míčkem, ale to hodně vyměnilo, protože teď, když tady vidíme třeba 100 000, tak tady koukejte už jenom úplně na jednu ránu, kámo, my jsme o hodně silnější než předtím. Já si teda vydělám, hej, vyděláme si tady pár tisícovek a zkusíme ještě vylepšit si tady ten míček. Máme hodně, máme 100 000, takhle strašně rychle, tyjo, hej, kámo, my jsme fakt dobří. Jdeme si koupit ještě lepší míček, já si myslím, že tam aspoň bude nakoupení. Máme tady tohle, za 30 000, za 7,5 milionů, WTF, OK. Ale budeme asi ničit tady tuhle činkou, já si myslím, že to bude vážně super. Jdeme si asi podívat do toho lepšího, já si myslím, že to už musím ničit aspoň na lepší rány. Jo, jak myslím, tady krásně na dvě rány to dáváme. Jo, strom taky na dvě rány, hej, kámo. Konečně jsme lepší, jdeme zase tady ničit, kolik budeme třeba 10 milionů, OK, tak tohle fakt těžký, jdeme.
jdeme teda asi ničit a objevíme sazbu něco nějak dobře našetření a budeme mít menší opening. Lidi, normálně tohle, tak si ty svény máme 600 tisíc, normálně o hodně rychlejší, nechápu, že jsme ještě neudělali v řádku. Úplně strašně se ty svény, to je, i když je to takhle pomaličky, ale je to fakt dobrý. Jdeme na kancelář a jdeme si otevřít pár vajíček, uvidíme, co nám všechno padne. Máme tady asi, dáme automatické, využijeme to automaticky, takže máš na to. Uvidíme, co nám padne, takže první opice, krása, aspoň něco lepšího. Další, co tady máme, liška, ok, to je zase běžný, to doufám, že něco lepší než opička napadne. O, je tady opice zase. Uvidíme, co tady nám padne, já chci mít co nejlepší. Zase opice, škoda. A už nemáme dost tý minci, to bylo rychlý opening, ale já jsem si, že tímhle se hodně vylepšíme. 600%, máme o 300% lepší damage a 300% lepší coiny, ok, tak tohle je fajn. Tady máme ještě lepší opičky, tyjo, teďko jsme hodně vybavení, teď si myslím, že to budeme hodně rychle ničit, ok, hej, na jednu ránu, let's go. Já si myslím, že teďko bychom mohli rychle vydělávat, já si myslím, že 10 milionů budeme mít jako nic. Ještě si koupíme za 200, jo, konečně máme 250 tisíc, teďko si můžeme koupit novou věc, kterou budeme teďko ničit. A koupíme si samozřejmě baránek krásný, ok, je 0,85 sekund, budeme čekat, hej, máně, banán je silnější než činka, to nevím, se je logické. Ale hej, jdeme otestovat, kolik teď budeme menčit. Krásně, na jednu ránu, to jsem strašně rád. A co auto? To auto je strašně těžké, jo, i když jakože ničíme to rychle, ale jak to rozebírání, to je strašně dobře udělaná tohle minihra. Jo, krásně, 600 tisíc a já se asi ozvu, až udělám tady to letištní zónu. OK, lidi, ještě jsme se neozvali, když jsem to dělal, ale máme tady upgradey. Let's go, OK, tohle nám hodně lepší, takže zakoupíme tady pár upgradeů. A tady už máme dost minci, ale hej, kámo, jsem strašně rád, že tady aspoň mají taky stejně jak v Pet Simulator X, jo, je to prostě kopie, ale máme tady aspoň rychlost, budeme rychlejší, budeme mít větší damage, takže myslím si, že tohle je fakt super a jo, jdeme to doničit. Takže lidičky, mám 10 milionů, jakože bylo to fuška, koupil jsem se za tu dobu tady krásný telemíček. Ještě tady máme co? Tohle jsem dostal, já jsem jakože nevím, jestli mám věřit, ale jsem dostal nějakou peta. Ráně o tom vůbec nevím, ok? Ale teďko konečně mám 10 milionů a můžu se koupit novou místnost, což je letišní zóna. Já teda tady ještě zničená posady tady krásně prostě strom. Bylo to hodně satisfying, takže se to dáte, že dáme Ečko, nákup a máme tady novou místnost, což je letiště, tyjo, hustý. My teda asi jo, tady máme zase úplně stejný jako v Pet Simulator X, tady máme kraftění z zlatý, aby jsme mohli mít a jo, ok. Je to úplně stejný, ale co tady jádra, co? Tady nejsou diamanty, ale ok, zajímavé. Ale jak vidíme, tady jsou letiště, taky zase zajímavý, nevím zase, kde se bude dostávat, ale jdeme se podívat do letiště, uvidíme, co tady je, takže my tady můžeme zase zničit, ale zase jsme tady úplně nějaký pleděpáci, který ani neumí zničit tohle, ok, úplně, je to zase zajímavý, máme tady ohně více, tady se děláváme, ale jsme tady zase úplně pleděpáci, ale já si myslím, že z tohle letiště bych se mohl sám rozlučit, pokud se ti dnešní video líbilo, to samozřejmě hodí like, taky odbřečkem, tahle video bylo fakt dlouho natáčení a jakože vy to asi máte krátce a to je natáčení už půl hodiny, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, to samozřejmě hodí like, taky odbřečkem pro další video a mě nic krásného dalšího videa, čus.